Vážení přátelé, máme tady zase jednu opravu a tentokrát, jak můžete vidět, jedná se o sochu Predátora City Huntera z druhého dílu, který je totálně s odpuštěním na sračky. To znamená, toto se stalo a toto budu opravovat, neboli se aspoň o to pokusím. Ve stručnosti, jak můžete vidět, tak vlastně vylámaná kompletně haxna, chybějící části, nehty v háji, to bude kompletní modeláž nová, do každého odvrtat mikrodírky, dát tam drátky a nově modelace. Pak, jak vidíte, tak tadyhle je koleno v hajzlu, tedy noha, a je to i v té síťovině. Dále si můžete povšimnout, což je zásadní problém, si myslím. Kyčel je vlastně, tadyhle vlastně v rozkroku je na dvakrát zlomená, vylomená, a to i tadyhle vlastně. Takže to je jako hodně špatný. No a pak samozřejmě zase i tady noha je vylomená. Taktéž znova i kompletně, jak vidíte, chybějící nehty, nebo jsou tam z části pryč. No, jak můžete i vidět, tak tady v podstatě je to vylomené druhá polovina těla. A v tomto případě, jak můžete vidět, tak vlastně jsou tady i zlámaný armurový věci, taková ta bederní rouška. Tady můžete vidět, jak to bylo pospojovaný, a je vidět, že to je dovnitř dutý, normálně dovnitř koukáte. To samé tady po obvodě. No, ručička v hajzlu vylomená, samozřejmě chybějící části sítě rozdrbaný. Takže tady se bude muset taky hodně dodělávat. Tady jsou vylámané nějaký na gauntletu věci. Můžete kouknout z této strany. Kdo tam drží silou vůle, v podstatě to se musí stejně dát dopryč. No a tady pak samozřejmě chybějící odlomené různě detaily armuru. Takže takto chlapec dopadl. No a jak můžete vidět, tak se pokusíme o to, aby jsem to dal nějak dokupy. Upřímně řečeno, z tohohle mi je fakt smutno, protože Predátor je moje srdcovka. Proto to opravím, jinak bych se na to asi vykašlal. Tak tady vidíte i zlámané nějaké obvodové části. Samozřejmě tam i chybějí nějaké věci, takže se bude muset i domodelovat. No a já mám tak nějak vymyšleno, že to budu svrtávat, budu tady dávat ocelové výstuhy, které s pevným pryskyřicí, a následně se to bude dávat dokupy, nově modelovat, brousit, tmelit, zase brousit, a poté, jestli se to všechno podaří vycentrovat, protože ta socha samozřejmě není jednoduchá, tadyhle na ten sloup, když ji dáte, tak vlastně to tělo, jakmile ho byť o milimetříček jakoby nalepíte nebo vystužíte blbě, tak pak vlastně tou levou rukou tady dozadu za tu skálu nebude dosedat, případně ty nohy nebudou sedět do té skály, no ale s tím se pokusím nějak poprat. Takže to je první vstup, abyste viděli teda, v jakém stavu to je. No a tady ta kyčel je opravdu úplně v hajzlu, jako to je špatný, říkám na dvakrát vylomená. Nožičky, kolínka, všechno. No nic, tak jdeme na opravu. Tak vážení přátelé, a jdeme na první vrt, pojďte se podívat. Tady jsem odstranil přebytky síťoviny, označil jsem si středy a teď vlastně musím svrtat postupně čepy, abych tam mohl dosadit ocel.
Tak, máme tam zatím odvrtáno, co do hloubky se týká. Koukneme se. Takový zhruba 2,5 cm. Je potřeba to zakotvit tak, aby to bylo napevno. A teď svrtáme druhou část a zkusíme to vycentrovat. První vrt proběhl trojkou vrtákem, potom čtyřkou a nakonec pětkou. Tady už vidíte čisté, hluboké a prostorné díry na oba protilehlé kusy. No a teď budu centrovat tak, aby ty díry můžou být třeba maličko vyhnutý. To přesně člověk neví, dokud to nebude centrovat s tím šroubem. No a teď jedna strana se vlastně prolepí hluboko. Tam jsem opravdu udělal hloubku ty díry takovou, že vám ukážu. Tady máme, řekněme, nějaký skoro 3,5-4 cm. To samý vlastně i tadyhle. No a teď vlastně prolepím teda jednu díru pryskyřicí, vytvrdne, a pak budu centrovat druhou, která se prolepí skrz ten šroub a zároveň i plochu. Tak, když jsem slepil a svrtal a dal tam železa, vruty ocelové, to znamená do kolen, pak tady do nohou a jak říkám, tady i do těch kolen, tak poté vlastně jsem musel tu kyčel zaaretovat a vycentrovat, aby ty nohy dostraly přesně, aby nebyly vytočený. Teď momentálně to držím a sleduju, protože to mám prolepený dvousložkovou pryskyřicí a nesmí se mi to ani hnout, aby prdel dosedala na ten sloup, aby nohy a plochy nohou zasedaly přesně, kde mají, aby nebyly vyosený nebo vyzdvižený, aby ta nebyla mezera. Takže ten postup je takový, že jsem nejdřív dával dokupy postupně jednu nohu, pak druhou nohu. Následně jsem teďkon řešil ty kyčle. Teďkon už je to ve fázi, kdy mi to tvrdne, takže to také musím držet nějakých 15-20 minut zhruba a kontrolovat to, zdali to bude v pohodě. No, až tohle ten díl bude hotov, tak následuje potom propojit vlastně to tělo, až tam spravím tu ruku, s vlastně tímhle tím spodkem, a to tak, že tady navrtám taky čep a dám tam silný jako malíček pořádný železo skrz, abych propojil to tělo, a tam už musím i tu rotaci dodržet i v podstatě takhle to vycentrování, aby ta levá ruka mi potom tadyhle ze zadu dosáhla vlastně do těch štěrbin té skály. Takže to musí všechno být takhle napřesno. Tak, tady máme další postup. Pojďte se podívat blíž. Tady jsem odvrtal, vlastně jak jsou urvaný ty nechty, tak jsem odvrtal hluboké mikrodírky, kde jsem vlastně vkládal drátky. Teď je ještě pryskyřicí prolepím, natvaruju. A následně vlastně potom budu ty nechty kompletně modelovat nově. Tyhle ty krešlí, tak ty budu domodelovávat, tam samozřejmě se to taky zpevní. Potom, co jsem teda už obě nohy dal dohromady a jsou teď pevný jako skála, tak se budou dělat tyhle ty menší detaily. Takže to je zatím všechno z dalšího vstupu. Oprava a modelace chybějících částí s texturou kůže dokončeny. Nechty taky na drátcích zpevněny. No a veškeré ty, řekněme, tlapy toho predátora krásně dosedají tak, jak měly. To znamená, nikde nic nepřekáží a všude všechno lícuje, jak by mělo být, tady vidíte ze strany. Takže se mi podařilo to vycentrovat, i tady vlastně vidíte tu druhou nohu. Takže vycentrovat tak, že se nikde nic nedotýká a dosedá to tak, jak by to mělo být u originálu. Takže ani ty nechty se nedotýkají stěny. No a když se to teďkon takto všechno zpevnilo, tak teďkon bude fáze udělat vršek těla, svrtat to, ocelí prolepit masivním čepem, masivním kolíkem a čepem do čepu teda protilehlého druhého
toho těla, vršku, a udělat tu rotaci tak, aby byla, že se mi bude tou levou rukou tadyhle za tu skálu dotýkat. To bude teď úkol jako poslední, protože nohy jsou v pohodě, tělo a pánev srovnaná, všechno dosedá tak, jak by mělo být i na kolík vlastně toho zadku. Takže tam všechno sedí naprosto. A teď už tedy poslední krok, sladit to tělo. A máme skoro vyhráno. Pak se budou ladit ještě nějaký detaily. Vybrušování, jak vidíte, jsem tady dělal různě dodělávky věcí, které tam chyběly. Takže pak barvy, broušení barvy, laky, nějaký pigmenty. No a bude chlapec jako z Azura. Tadyhle už vám můžu ukázat i vlastně tělo. Tělo už mám taky opravený. Kompletně tohle všechno, co bylo pryč, udělaný. Tadyhle jsem samozřejmě domodelovával věci, které tam chyběly. Připravil jsem si plochu na dosedací plochu vlastně toho spodku pasu. Pak ještě tadyhle nějaký takový malý detaily vylámaný, co tady byly na countletu. To je opravdu titěrný a je to tak nějak na špendlík. Takže ještě se bude vybrušovat, ale víceméně tělo už máme taky v pohodě. Je tady na tom, byl taky vylomený ten jeden, to už taky mám pošéfovaný. Tak vážení přátelé, máme tady další krok a tentokrát je to usazování horního těla k tomu spodnímu. A to tak, že si tady nejdřív barvičkou udělám značku, pokud možno trošičku, řekněme, větší barvu na střed toho čepu, abyste získali přesnou vlastně obsanou zrcadlovou, jak bych to řekl, stranu k té protilehlé straně. A teďkon vlastně udělám to, že si vezmu toto tělo druhé a aby jsem tady ze spoda propsal úplně stejně, kde mám vrtat, tak musím vycentrovat to tělo tak, že vlastně i s tou rukou, aby dosedalo tadyhle vlastně na tu skálu, přesně jak by to mělo být, tak ho musím natočit a otisknout to znamenko, aby to sedělo pro případné zcentrování. Takže teďkon je důležitý to takhle otisknout. Takže mám si takhle ruku. Tak. Tak, teď to tam zapadlo. Jak můžete vidět, i ta ruka, tam je přesně i ty prsty. A teďkon tohle tělo tímhle způsobem by mělo být, aby nebylo vytočený jinak, nahoru, dolů, nebo do té rotace. No a teď, když jsme to teda takhle otiskli, tak můžeme sundat ruku a uvidíme, jestli se nám to tam opsalo. Tak a teď bychom měli dostat opis protilehlé strany, otisk tak, kde se bude vrtat. Tak přišel jsem na další ještě skrytou zlomeninu, která předtím nebyla vidět, a to tady. Když se podíváte, když jsem sochu dával dohromady, tak vidíte, to je vlastně i vylomená z podpaží. Takže tadyhle vlastně vidíte, že se to celý hejbe, a to jsem měl za to, že už to bude v pohodě. Takže je to prasklý po celém svém obvodu ještě. Takže se musí spravit ještě i tato věc. Tak vážení přátelé, podařilo se svrtat hluboko, abych nesvrtal úplně přes prdel, jak jsem si to změřil, tu hloubku.
a máte tam zhruba celý 3 cm do hloubky rovně, protože tady je problém, že když to navrtáte šikmě nějakou stranu, tak docílíte toho, že to tělo tam nedáte. V každém případě mně se to podařilo, je tady, jak se podíváte na to tělo. Takže dal jsem tam zhruba centimetrovou záležitost, ocelovou vlastně závitovou tyč. No a takhle se tam zapustí. No a následně vlastně teďko můžu vyzkoušet, zdali se to podařilo. Tak, a tady máme ručičku, aby jsme zjistili, jak to tělo by mělo být upevněno. Když se takhle na to koukneme, tak by to mělo dosedat sem. A jak vidíte, tak v tenhle okamžik už to tam máme. Tak ruka sedí a do tohohle z toho stavu to musím dostat. Už teďkon vlastně, když si dovolím to pustit, musím tomu věřit, vážení přátelé, jo, že to bude držet. Tak se podívejte. Na tom ocelovým, zhruba 5-6 cm ocelovým závitové tyče, ocelové to drží. A naprosto v pohodě i ta ruka, prsty, všechno je vycentrovaný. No a teď přijde to zásadní, přilepit tam ten čep tak, aby to takhle krásně dopadlo. Tak druhá polovina těla, vycentrovaná a sladěná ze spodním. Samozřejmě jsem to musel držet minimálně čtvrt hodiny, než mi to trošku zatuhlo, ale zaaretoval jsem si to už teďkon jenom pro sichr, takovým režným motouzem, ale za mě si myslím, že se to podařilo, protože jak můžete vidět, tak i ruka je vycentrovaná, každý jednotlivý prst jde do svých prohlubní, jak by mělo být. A musím říct, že se mi to podařilo tak, že mi to lícuje a sedí ten gauntlet. Ne jako u mého kusu originálu, kde to je vyhnuté a jak si to nezvládli vycentrovat. Takže z toho jsem měl opravdu největší obavy, ale podařilo se. A jak můžete vidět, tak i všechno sedí naprosto. Ten zadek, i ty nohy. No a teď už bude dolaďování samozřejmě, tmelení, broušení a pak přijdou na řadu barvy, laky, doladit síťovina, protože tu jsem musel ořezat, abych se tam dostal. Tak už je zase po kupě kluk, monolit v jednom kuse, ještě tady musím, na nohách už teda to mám hotový, ty síťoviny, ale ještě tady ještě musím dokončit, protože tady jsem ještě barvil kompletně tu ruku. Ještě se bude lakovat. Takže důležité je, že to všude dosedá. A podařilo se vlastně na 4 styční body, což jsou dvě nohy, ta prdel a ta ruka tady, že to všechno sedí. Takže ještě laky, síťovinu a bude hotovo. Vážení přátelé, já vás zdravím, tentokrát u skoro posledního vstupu opravy kompletní tohoto Predátora City Huntera od studia Infinity, který mi dorazil úplně, řekněme, na sračky. Byla to výzva, ale oprava, jak vidíte, se zdařila a já jsem tam ještě samozřejmě zkusil dotunit něco navíc. Nejen to, že jsem tam trošičku repaintoval, což byl teda, vážení přátelé, opravdu jako očistec, protože nechcete se trefovat do samolepek. Ale vzhledem k tomu, že si shrneme, což jste viděli už vlastně v těch prvních vstupech mojí práce, co tam všechno bylo v pytli. Takže pro rekapitulaci, byla tam vylomená kompletně tahle ta noha s nártem, kde chyběla i textura kůže, takže tam se musel modelovat novou kůži s texturou, barvy, laky, všechno. Samozřejmě všechno je prošroubovaný vrutama ocelovejma,
který jsou opravdu hodně pevný. Svrtávat to tak, aby to bylo napřesno, aby to nebylo vyosený. Následně bylo koleno odlomené, pak byla druhá noha koleno odlomené, kyčel z druhé strany, jak je prdel, tak to bylo na dvakrát vylomené. Tady vlastně v tom polovičku těla, to bylo kompletně vylomený a skroucený, vážení přátelé, protože když něco spadne, tak se to mnohdy nejenom zlomí čistě, ale jak to jde do vrtule, tak se ten materiál může vytočit a spříčit. Tak, následně tam byla vylomená tahle pravá ruka, a to až po triceps, což jste viděli v předchozích vstupech, jak jsem opravoval. No a při dalším bádání a zkoumání jsem zjistil, že v podstatě tato ruka dostala takový crash, že vlastně byla i pod paží, až pod armur se to celý tohle to vlastně tam vylomilo a drželo to jenom na síťovině. Takže jsem si síťovinu odřezal, kde to šlo, abych obnažil ty inkriminovaná místa na opravu. Síťovina, to nechcete, vážení přátelé, spravovat, to je opravdu docela náročný koníček, ale nakonec jsem se s tím popral, jak vidíte. No a celého predátora jsem potom ještě jemně lakoval, aby vypadal omočeně, vlhce. To znamená, nevím, jestli ve videu, až vám ukážu detaily, to bude vidět, ale dodal jsem tomu predátorovi, si troufám říct, trošičku života, jo, na to, že už zdechnul a přišel na takový sračky rozbitý. Rozhodně je to lepší než utila, taková matná, co teď nám všichni takhle jako servírují ty predátory. Když samozřejmě primáci u té 1.3, tak tam už se trošku polepšili, tam ta glazura je výrazně lepší. Takže jsem vlastně všechno ještě prolakoval. A to nejenom ručičky pak zvlášť, tělo, tady vlastně i tuhle exkluzivku na tom cutting disku, všechno je lakované, jemně lesklé. No a výsledek můžete vidět. Pral jsem se tam samozřejmě s nějakýma věcma, vám hned vysvětlím. A to, že musíte dodržet čtyři styčné body, s kterýma jsem se musel poprát a musel jsem to dělat pomaličku, jak jste viděli v předchozích vstupech, a to je, že jsem nejdřív udělal pravou nohu, musí dosedat přesně na tu skálu, zároveň potom levou nohu, kde byl problém, že vlastně v koleni a v kyčlích na dvakrát zlomená, takže tam musíte to nějak centrovat tak, aby ty nohy dosedaly takhle z bokorysu, což vám pak ukážu přímo na skálu. Potom zadek, který musí dosedat vlastně do předem připravovaného výčnělku vlastně s tím velkým trnovým čepem. Takže to tam musí sedět. A čtvrtý, řekněme takový bod, který se musel dodržet, je vlastně levá ruka, která sahá dozadu do předem připravených štěrbin vlastně toho sloupu. A to vy, co třeba jste to ještě nikdy nedělali, nebo nemáte úplně zkušenost s tím, tak je celkem oříšek, protože vy musíte tu sochu stabilizovat tak, aby vlastně ty nohy nebyly vytočený, protože byly vylámaný, tak se to musel sešroubovat, vycentrovat, držet to prostě na zatvrdnutí chvíli, pak prolejt znova pryskyřicí, odvrtávat, znova tmelit, aby prostě všechno krásně, tady jak vidíte, ruka, prdel a obě nohy dosedaly přesně tak, aby ten predátor, prosím vás, nevypadl nebo nějakým způsobem nebyl zdeformovaný na tom sloupu. U klasický stojící se sochy, tam je to brnkačka v uvozovkách, ale u tohohle z toho už je to trošku náročnější level. Tady vidíte, jak jsem se s tím popral, a pojďme se podívat ještě v rychlosti na detaily hotové opravy. Tady jsem propůjčil můj stojánek ručně dělaný z mojí náhradní hlavy, abyste viděli, že vlastně je tam i hlava s maskou. Tadyhle vlastně patří k tomu i tato ruka, protože samozřejmě můžete měnit cutting disk za spír, a jak vidíte, snažil jsem se i jemně to udělat takové omočené, ten povrch. No a zde máme samotného predátora, takže já to takhle vezmu od spoda. Takže jak můžete vidět, tak vlastně oprava proběhla tak, že všechno dosedá. I ty nohy, jak mají být.
Samozřejmě dělal jsem tam, což jsem opomněl, ale vy jste to v těch vstupech viděli, dělal jsem tam i kompletně rekonstrukci nehtů. Ty byly vylámané a ztraceny a tam můj cíl byl takový, aby ty nehty, když je modeluju, se nedotýkaly úplně toho podstavce. To znamená, jak můžete vidět, je to lehce od toho. To samé i z druhé strany vlastně. Takže když se podíváte, tak ty nehty jsou krásně od toho podstavce, takže nehrozí vylomení. Jsou tam samozřejmě vyvrtané hluboké štěrbiny, do toho jsou drátky, na to je modelace, potom jsou tam čtyři vrstvy barev, to znamená černých, pak tam přišly dvě vrstvy laků matných a na to přišel teda ten trošku lesk, jak můžete i vidět tadyhle tu povrchovku. Takže on se vlastně jemňunce sem tam třpití a ta kůže opravdu ožila, za mě teda. Tady jak vidíte i horizonty, tadylec máte, jak ty prsty vlastně tam dosedají do těch štěrbin. To není úplně lehký úkol, protože ani u mého originálu ta ruka nesedí a otvírá se jí tadyhle do Včka, tenhle armour, protože to je na magnet. Ale takhle, jak můžete vidět, tak jsem to udělal napřesno, takže to tam všechno sedí. Co se týká tadyhle vlastně tyho prdele, tak dosedá úplně napřímo, tam jsem rekonstruoval taky modelaci, to bylo taky vylámaný. No a jak vidíte, tak i záda, i mňunce, tadyhle jsem lakoval, tricák. Tak koukneme se ještě z druhé strany. Tady proběhla modelace, tohle to bylo vylomené až sem takhle nahoru, až k tomu vlastně tricepsu a celý to bylo jakoby vyštípnutý, zkroucený samozřejmě. Takže tam proběhla taky modelace té ruky. Gauntlet tady byl jebnutý, to se taky upravovalo. A vidíte, i tu ruku jsem jemně lakoval tak, aby spolu s tělem to rezonovalo. Jinak za mě, a stále to opakuju, je to moc krásná socha. A je škoda, že takhle vlastně ten predátor dopadl, když se to může stát každému, ale doporučuji, když to přenášíte, i byť ve dvou, sundejte prosím vás tu sochu a neste nejdřív stojan a pak ten exponát, protože si už ušetříte slzy a smutek po zbytek vašeho života. Jo, tady vidíte taky, kompletně tady jsem dělal repainty, tadyhle i z boku, i zpoza těch noh, tadyhle i ze zadu, tam jsem prostě tu síťovinu musel dát všechno pryč a udělat to tak, aby to navazovalo a sedělo. Pigmentace, všechno, kůže, kompletně kolem obvodu, jak říkám, v těch stupech jste to viděli, takže víte, co se tam dělalo. Jinak trefy to, vážení přátelé, 4x jsem to přemalovával, to se vám přiznat můžu. No, za mě Predátor v tomto stavu je už teda opraven, tak jsem vám ho takhle sestavil. Armury, všechno, pásky, všechno je prostě opraveno, přebarveno. Tak já myslím, že to také z detailu stačí, protože vy toho Predátora dozajista všichni znáte. Tak pojďme na rozlučku. To je všechno, vážení přátelé, z této recenze a řekněme projektu o opravě tohoto Predátora City Huntera z druhého dílu Predátora s Danny Gloverem od studia Infinity v měřítku 1:4 ve velmi nízké limitaci a s certifikátem dokonce, který k tomuto Predátorovi či soše Infinity Studio udělalo. Takže výsledek jste viděli. Můžete sami si říct, jestli to mělo smysl to opravovat nebo ne. Já na začátku jsem ani do toho moc chtít nechtěl, protože a poněvadž, když jsem to viděl, tak to byly zoufalý trosky. A jak už jsem řekl předtím v detailech, rozhodně vám doporučuji, když budete přenášet takovýto velký a těžký exponát, byť ve dvou, sundejte si vždycky tu postavu, neříkám v tomto případě Predátora, ale tu postavu z podstavce, přeneste nejdřív podstavec, hezky si to nastajlujte, pak tam dejte ten exponát a ušetříte si právě tyhle ty, řekněme, smuteční doby.
Stane se to, neříkám, že ne, každý jednou prostě udělá chybu, to se stane a jak vidíte, mnohdy se to dá i opravit a ten exponát může dělat tu radost i dál. Takže v tomto případě z tohoto projektu je to všechno. Zase někdy do budoucna se budu těšit zase na nějakou tu recenzi, případně projekt. A pokud chcete, můžete mi tam samozřejmě napsat, jestli se vám to ta oprava líbí, nebo k tomu máte výhrady, jak jsem třeba udělal povrchovku, takovou glazuru. Tak jo, to je všechno. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj.